8. listopadu a s ním předposlední veřejné zasedání kralupského zastupitelstva v tomto roce. Zúčastnilo se ho 19 členů. První část programu zastupitelé tradičně věnovali majetkoprávním záležitostem. Schválili odprodej pozemků správě železnic za cenu téměř 3 650 000 korun. Jedná se o pozemky, na kterých je položeno kolejiště nebo které se nacházejí pod mostními pilíři. Schválili také záměr prodat pozemky v centru společnosti Rezidence Kralupy, a to za účelem vybudování bytového domu za Husovou ulicí a urbanistického dořešení Palackého náměstí. Společnost už zde velkou část prostoru vlastní. Teď se jedná o pozemky s celkovou rozlohou 323 metrů čtverečních. Dále město upozornilo na havarijní stav kralupského plaveckého bazénu. Jsme teda zastupitelstvo seznámili se stavem bazénu a že bychom potřebovali opravdu, aby teda v rozpočtu se všichni zastupitelé za to postavili a aby jsme ten bazén mohli rekonstruovat, aby mohl fungovat dál. Částečně zdroje na opravu město má, zatím se ale nepodařilo sehnat spolufinancování. Celkové financování tak stále zůstává v jednání. Zastupitelé dále odsouhlasili posun plnění a závěrečného vyúčtování programových dotací ve výši 304 tisíc korun. Jedná se o 7 kulturních akcí, které se letos kvůli epidemiologické situaci a rekonstrukci kulturního domu neuskutečnily. V některých případech dochází k přesunu už druhý rok za sebou. Dalším významným bodem bylo vypovězení dohody o spádových školách pro obce Slatina a Postřežín, a to z důvodu rostoucí naplněnosti místních škol. Předcházelo tomu hlavně to, že ostatní obce, které máme v ORP, o který bychom se teda jaksi měli trošičku starat, samozřejmě tak si stěžují na to, že máme uzavřené smlouvy s obcema, které jsou mimo ORP, i když teda historicky vždycky k nám do těch škol chodili. Ještě chceme vypovědět dvě smlouvy, které jsou mimo obce ORP, a to je teda Řež Husinec a Otvovice. Příští zasedání se uskuteční 20. prosince a na programu bude například sestavování rozpočtu na příští rok nebo nová smlouva o spolupráci se společností FINEP. Společnost FINEP přišla s novým návrhem smlouvy, který momentálně obsahuje další benefit pro město zhruba ve výši nějakých 10 milionů korun. Bude předložena tedy nová smlouva k nahlédnutí všem, kteří posoudí, a mělo by proběhnout nové hlasování o smlouvě o spolupráci s FINEPem. Veronika Elznicová, Kralupy TV.